Já doufám, že koleno bude držet. Teď ale dobrý blok, který vystavil David Veleba. A rychlý protiútok. Asistoval hráč číslo 21 Marek Vávra. Stav utkání 0-1. Opět si Forman obrán. Na druhou stranu se řídí Komárek, který viděl. Myslím, že Šimáně musel vypichovat balonek, který poskakoval na brankové čáře. Zde jsme neměli daleko od třetího gólu. Až teď právě padl. Zkoušel dostat balonek na Petráka, ale ten byl v hustém toru čtyř hráčů. Forman a Bohemians srovná. Jak teď může se spolovat hráčema dopředu a volí střelu, kterou taky promění. Uršík posouvá na Maliče, který... A máme tu vyrovnání zápasu, když Šebek... A skvělý zákrok Michailoviče. 2-1. A Tom Ondrušek střílí druhý gól. Splnit jejich úkol a tak se vrací přelouková formace. Forman pálí a srovná pálit. Podrázky pálí a proměňuje. Sebastian Rott byl teď velice vybíravý v tom, komu půjčí balonek jako dalšímu, a Pavel Čihák přidává svůj druhý gol v zápas. A teď gol Michala Podrázkého a prodloužení samozřejmě. Forman, Buršík, Šebek, Petrák, Hrabčák a Jan Malič. Tato šestice se bude snažit vynutit si prodloužení. A je tomu zatím tak. Tom Ondrušek pálil tvrdě, ale dobrý zákrok Radova Michaloviče. A teď si Gajdoš příliš dlouho čekal na balonek. A Tom Ondrušek posílá Chodov do vedení.